Ahoj, než začneme další díl, chtěla jsem tě poprosit o hlas v soutěži Podcast roku. Zabere to opravdu jenom minutku. Informaci najdeš na webu podcastroku.cz nebo u mě někde ve stories na Instagramu Zoria Blue. A teďka přeju hezký poslech. A dneska jsme ve studiu, ale není to naše obyčejné studio, ale je to speciální studio, kde vyučuje Domina Amélie Moon. Ahoj. Ahoj, ahoj. A tady ještě známa Laura a Viktor. Ahoj. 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 Já jsem si chtěla zeptat, co bylo takovým impulsem, že jsi stala Dominou? No takhle na začátek. No jasně, jdeme na to. Ten impuls byl vlastně, já jsem se BDSM v soukromém životě věnovala vlastně tak nějak vždycky. Vždycky mě zajímalo, vždycky mě lákalo. Odkolika, sorry, že přeruším. No asi od nějakých 11, kdy jsem jako sama zkoušela, co jako já sama vydržím sama na sobě. Například? Mohla bys popsat nějakou situaci? Ojojoj, už jsme tam. například třeba si takhle vzpomínám, že jsem si dala pásek prostě o postel a zatáhla jsem se ho na krk. Teď, když jako na to vzpomínám zpětně, tak si říkám, bože, tohle bych fakt jako nikomu nedoporučovala zkoušet a jako zkoušela se škrtit při orgazmu a bylo to jako fakt úplně peckový. Mě to vyhodilo úplně někam jinam, než do té doby, když jsem si to tam šudlala bez toho pásku, ale je to nebezpečné jenom tak mimochodem. Jasně. Nedoporučuji. A to tě tak napadlo samo od sebe, nebo jsi to někde odkoukala? A řekla si, zkusím to. Tak já jsem věděla, že mě nějakým způsobem láká ta jinakost, ten pervers, ale vlastně popravdě vůbec nevím, jestli jsem to někde viděla, nebo jestli to se tam někde zrodilo. To už je fakt docela dlouho, takže tyjo. Nad tím se musím zamyslet, jak to jako vlastně bylo. Takže od 11 jsi měla nějaké přesně prostě tak, pokusy, přesně nějaké, prostě nějaké představy a tak nějaké svázané tělo a tak. Vlastně vždycky mě fascinovalo lidské tělo, takže vlastně pro mě je to celkově takový trošku fetiš i to lidské tělo, jak funguje, co se s ním dá dělat, ta psychika a tak. Krásný. A kdy jsi dozvěděla, že to je BDSM, to, co se ti líbí? Asi když jsem si našla staršího partnera a říkala jsem mu, co by se mi jako líbilo dělat a tak. A on mi řekl, ale víš, ale to je divný. Jsi fakt divná, jsi nemocná. A já mu říkám, hele, ale mě to jako zase tak divný nepřijde. Jako. Prostě viděla jsem to na nějakých videích už v tu dobu a tak a bylo mi asi 19 a on mi řekl, ne, hele, tvoje touhy jsou vlastně jako špatně, to je jako celý divný. Tak pak jsem to vlastně celý jako uzavřela nějak a zjistila jsem, že to je teda to BDSM, že to je teda jako ono. Protože jsem se potom pídila, co teda je to na mě tak strašně divného, ale vlastně docela mě to zasáhlo, takže na nějakou dobu jsem se o to nezajímala vůbec, protože jsem si řekla, hele, já jsem asi nějaká psychicky narušená, tak já to jako dělat tohle asi nebudu, jako je to divný. No a kdy to se to vrátilo? Vrátilo se to, když jsem hledala vlastně v tom oboru svoje zaměstnání, nebo vrátilo se to ještě dřív, když jsem experimentovala jako s mladšími kluky, než jsem byla i já, ale nebylo to pro mě... Plus. Určitě 15+, ale nebylo to pro mě jako tak zajímavé. Říkala jsem si, tyjo, já jsem přece jenom jako na ty starší, tak možná by se to dalo nějak jako skloubit i s tím, že by třeba jsem tím mohla něco málo viděla. A šla jsem do jednoho BDSM, já ani nevím, co to bylo, jestli to bylo jako privát, nebo klub, nebo vlastně co to bylo. A říkala jsem si, tak já to jako nějak vyzkouším. A byla jsem tam jeden jediný den, prosím pěkně. Protože tam byly přesně takový ty, já myslím, že co si jako většina lidí mimo tu naší sociální bublinu představí, že tam ty ženy byly takové jako zakouřené, prostě mluvily strašně sprostě, byly zhrublé a vypadaly úplně šíleně a hygiena na tom místě byla úplně příšerná a tehdy jsem si opět řekla, tak to ne,
to je prostě, jestli takhle vypadá všechno, tak jako to nechci dělat a nezajímá mě to, budu se tam prostě nějak provozovat se svými přáteli a partnery a jako to je vše. A pak jsem vlastně až před dvěma lety, dva roky to je zpátky, narazila na Jennifer Avil. A bavili jsme se spolu, byli jsme spolu na kávě a bavili jsme se vlastně úplně o něčem jiným, než byla nějaká náplň toho, co budu dělat nebo nedělat. A bylo to úplně super, protože já jsem si říkala přesně, jak než jsem šla za ní jako na ten pohovor, tak jsem si říkala, uvidím, jak ten člověk mi sedne a podle toho se do toho buď jako pustím, anebo to opět nechám být a jako už to bylo takový pro mě to poslední, jako buď to vyjde, nebo to nevyjde a pak už na to kašlu. Jo. Takže ona u nás Jenny byla v jednom z prvních dílů a takže ona nabírala jako nové dominy k sobě do studia, nebo co to byl za pohovor? Dominy lomeno masérky, ona to má hodně jako i o těch masážích, což já teď už dělám jenom BDSM, ale pořád tu její filozofii jako uznávám, je to fajn. A ano, nabírala, hledala k sobě nové slečny. V podstatě a bavili jsme se, já jsem u ní byla vlastně jako jedna z prvních, bavili jsme se fakt jako o všem možném a řekla jsem se, hele, tak jako tenhle člověk mi sedí, chce s ním jako něco tvořit, něco dělat a tak jsme spolu byli dva roky a bylo to úplně super, byla to jízda. Mm-hmm. A kolik ti bylo, když jsi začala s ní? Kolik mi je? 29 mi je před dvěma rokama. Takže 27. Přesně tak, 27. Mm-hmm, mm-hmm. Takže ta cesta byla docela dlouhá? Docela možná dlouhá. I krátká protože to co se týče mladý. Z profesního hlediska, tak určitě krátká, ale co se týče i osobního života, tak jako fakt dlouhá. Mm-hmm. Nějaký jako myšlenky do toho chodily pořád. No, a co jsi dělala před tím za práci? No já jsem vlastně pečovatelka. Ok, tak to nějak souvisí trošku, ne? Trošičku jo, musí tam být nějaký základ toho zdravotnictví určitě, jakože si myslím, že je dobré, když ho člověk má, nemyslím si, že ho člověk musí mít vyloženě vystudovaný, ale určitě by tam měl mít nějaký pojem, nějaký první pomoci, co dělat v jakých případech, když ti ten člověk třeba může omdlet nebo něco takového, takže určitě super. Se to hodí. To určitě nějaká manipulace s tělem vlastně tam je taky, že jo, v pečovatelství, takže všechno dobré. To je boží, takže jsi odešla totálně z toho a začala jinou. Přesně tak, úplně jinak. No. Co tě nejvíc baví? Co konkrétně máš na mysli? V té práci, co tě nejvíc se baví? Jako... No to je můj oblíbený dotaz, ale mám na něj strašně abstraktní odpověď. No. Mám hrozně ráda tu BDSM atmosféru, mám ráda ten vibe, energii, ty svíčky, ty oblečky, vůni, kůže, latexu, vázání, provazy i jako ty propriety. Mám na tom ráda, že to je vlastně takový... je to taková malá scéna v podstatě. Je to jako, když se postavíš na prkna divadla, ty to asi budeš vědět, jak to jako myslím, a seš tam prostě jenom s tím člověkem, on je tam pro tebe a odehráváte si pro sebe jeden pro druhého takovou jako scénku. A je to vlastně jako hodně esenciální, přehledám jiný slovo, aby to nebylo tak hrozně ezo. asi... jako hodně hustý, hodně jako ta atmosféra je taková jako nabitá tou energií. Ty jsi vyprávěla o tom momentě, když ti bylo tam 11, až se škrtila, takže to znamená, že jsi BDSM jako switch, nebo to byla prostě spíše nějaká fascinace, je která odešla? Je to jako nějaká cesta. Já všeobecně tvrdím o sobě, že switch jsem, ale... Směš se něčemu. ale vlastně, jak to mám hodně spojené s důvěrou a zároveň nejsem úplně důvěřivý člověk, tak se jakoby jenom málo komu povede mě do té hlavy dostat. A málo s kým se switchnu, takže vlastně se to skoro neděje. Takže já jsem takové dominantní switch. A s partnerem, manželem? S mužem to máme tak, že on se vlastně na té cestě teprve hledá. On, když jsme se jako našli, seznámili, my jsme spolu 6 let,
tak on byl úplně vanoukový. Mm-hmm. A dá se říct, že já ho tak jako trochu kazím. A hledá se spíš v té dominantní roli, což není pro mě úplně hodící se. Ale je to hezké, protože vlastně tím, jak začíná, tak on se ty věci teprve jako učí, takže na těch začátcích, takže nikdy jako neudělá nic, co by se mně vyloženě nelíbilo a spíš ho tak jako navádím, kudy by ta cesta mohla vést a je to jako zajímavý, je to zajímavý to pozorovat vlastně u svého vlastního partnera, protože on to hledá až třeba poslední rok a říkala jsem si, jak jako snažila jsem se do něj vlastně tak jako trochu dostat, byl taková moje psychologická studie, musím přiznat, doufám, že na to nebude koukat. Protože vlastně se mi vždycky podařilo skoro do každého toho klienta vlastně, co se týče psychiky, dostat se do jeho hlavy, dostat se jakoby k jeho niterným potřebám a touhám, ale u toho muže se mi to jako nedařilo. On to měl jako vlastně dost zamčené, bál se sám sebe, co by to v něm mohlo vyvolat. Já jsem si říkala, hele, já na to přece musím nějak přijít. Prostě to není možné. No tak poslední rok to tam jako objevujeme a je to jako super. To je krásný. Je to další jízda jako... Asi se často lidé ptají, co na to manžel nebo partner na tu tvoji práci. Jo, často. To je dobře, protože jo. Je to super, že se na to lidé ptají. Mám ráda, i když klienti, promiň, že odboču, to mají jakoby s partnery vyřešené. Mm. Je mi to jako mnohem příjemnější, než když jde někdo na tajněčku, chápu to, rozumím tomu, neodsuzuju to, ale jakoby pro mě je hrozně fajn, když to můžu třeba i s nima oběma sdílet, tu cestu. Pro mě to je jako cesta. A jinak můj muž, my jsme na tom byli dopředu domluvení. To nebylo jako, že hele, já půjdu dělat tohle, tak se s tím nějak jako vyrovnej, ale bylo to spoustu komunikace. I teďka pořád jako to otevíráme, jakože pořád jsme se vším v pořádku? Ano, výborně, pokračuje se. Uh-huh. Jo, takže jakoby je to hodně o komunikaci i tímhletím směrem. Uh-huh. Musí se to hodně jako... Už ne, nějakou chvíli žárlil, i když on tohle má trošku jako jinak. On není úplně žárlivý typ, my máme vlastně jako otevřený vztah, na kterým teda taky pracujeme až třeba poslední rok, nebo rok a půl, tak nějak. Mm-hmm. A jako vlastně i tohle nějak se učíme jeden od druhého, takže... To je dlouhá cesta. Řekla bych, že momentálně asi nežárlí. Mm-hmm. Nežárlí. Mm-hmm. Tak další, myslím, otázka, na kterou lidé myslí, kteří poslouchají, tak předpokládám, je to, jestli provozuješ jako sex v rámci těch session, těch lekcí. No, já sex jakože penetrační do mě neprovozuji. Ale co se týče třeba, teď to teda nakousnu, análního sexu směrem ke klientovi, jakože já dávám, tak ano. Ale jinak ne. A orální sex směrem k tobě? Také ne. Neodsuzuju slečny, které to tak dělají. Jsou různé typy domin, ale já ne, protože to zasahuje nějakým způsobem do té mé komfortní zóny. A je mi to nepříjemné. Mm-hmm. Jsou mi jako příjemné dotyky, já jsem hodně kontaktní domina, musím říct, že jako možná až nezvykle. Mám ráda hlazení, dotyky, třeba i se nechám políbit na krku, což už by někdo bral jako zásah do komfortní zóny. Mm-hmm. Ale já to tak mám ráda, ale orální sex vůči mě není možný a druhým směrem vlastně taky ne, takže není možný. Mm-hmm. Já jsem se šla i od domin, že bych chtěl někdo kouřit nějaký strapon, tak jako... Jo, jasně. Prosím pěkně. Já jsem od domin slyšela, že by to trochu narušilo ten jejich vztah, jako vlastně svým způsobem taky, protože jako co je víc odhaleného, než prostě kundička. No jasně. Takže ani neukazuješ? To už ten vztah musí být jako hodně, hodně pokročilý. Já myslím, že i Laura, i Viktor jako jí viděli. Ale my se známe fakt dlouho, takže je to jako jiné. Já vlastně ten vztah s tím klientem, s tím člověkem jako nějakým způsobem vyvím, takže není jako úplně nemožné, že ty moje hranice se můžou s tím konkrétním člověkem posouvat, ale primárně je neposouvám. Primárně je nechávám tam, kde je mám a je mi tak jako dobře. Je to tak jako pro mě.
Tak si hezky navázala, právě jsem se chtěla zeptat i Lauru, i Viktora, protože to je docela výjimečné, že je tady někdo, kdo je submisivní ve studiu, často jsou rozhovory s dominama, takže to je super, děkuju. Tak možná Laura, jak dlouho se znáte s Amelie? Asi 3/4 roku se známe. A takže to jsou už jako v rámci těch lekcí. V rámci lekcí, ale protože jsme přátelé i v soukromí, tak se jakoby vídáme i mimo. A takže jste se znali ještě před tím? Než... Ne, seznámili jsme se vlastně přes ty lekce. Oh, ok, takže jste... A to není tak, že se to jakoby odděluje s dominou vždycky ten vztah? Já si myslela, že to je takové hodně... No, to je možná spíš otázka tady na Amelie. Tam je to hodně, hodně individuální. Já se vždycky snažím o nějaký přesah, takže vlastně s těmi lidmi, s kterými mám session, tak já se jim snažím hodně věnovat i mimo ty session. A někdy to prostě přeroste v přátelství, někdy to zůstane prostě jenom tak, že si po té session napíšeme třeba takové odstavce, jaké to bylo, co... Jako mám hrozně ráda zpětné vazby, musím říct upřímně. Jsem ráda, když vím, že ten člověk je psychicky potom v pohodě, jsem ráda, když vím, co mu jako dál vyvstalo ohledně toho, jsem ráda, když vím, jestli zrovna jako něco v sobě řeší a vyřešilo to třeba něco, nebo popřípadě, jestli se nestalo nějaké zranění, které se projevilo až jako následně. Takže takhle. Ale někdy to přeroste právě tou mojí komunikačnostní vlastně v přátelství. Takže jo, snažím se to primárně oddělovat, jakože když jsem doma, tak jako většinou napíšu, hele, promiň, teď nemám čas, jako napíšeme si třeba v tolik a tolik, tak si napíšeme večer, ale třeba s Laurou si popíšeme poměrně často, takže asi to je i tím, že je žena, tak je to takový ještě na jiný vlně. Měla jsi zkušenosti, Lauro, dřív s nějakou dominou? Já jsem původně začínala u Jenny. Aha. A pak jsem poznala Amelie a teď ráda chodím za Amelie. Takže jste si víc sedli asi. Ano, víc nám to spolu jakoby sedlo. A takže dřív neměla asi vůbec žádné zkušenosti prostě. Já jsem kdysi před 15 lety měla jakousi BDSM zkušenost s hodně starší ženou. Ale to byla taková docela špatná zkušenost, kdy vlastně tam nebyly nastaveny ty hranice, nebyla tam komunikace a bylo to spíš moje věc a moje pocity a moje potřeby a ty budeš dělat. A já, jak jsem byla mladá, hodně neskušená, tak mi chvilku trvalo, než jsem poznala, že to takhle to je špatně. A bylo to natolik špatné, že jsem to v sobě uzavřela a už jsem to nechtěla zkoušet nikdy a pak... se to nějak, ono, když člověk to má v sobě a když se s tím, tak já si myslím, že jsem se s tím narodila, tak ono se předtím dá schovat vždycky jenom na chvíli, si myslím. A prostě to vyplulo zpátky, no a teď je to, díky Bohu. To i často nedělá dobře, když se to člověk někam zamkne. Přesně tak, ano. Jasně. Jaký je to pocit jít na první lekci? Já jsem byla hrozně vzrušená. Aha. A hrozně nervózní samozřejmě taky, protože jsem vlastně nevěděla, co se čeká, co se má. Ale zároveň jsem to strašně chtěla, protože jsem na to hrozně dlouho čekala ty roky a asi po 5 minutách už jsem byla úplně v tom a už jsem nebyla a bylo to skvělý, prostě úžasný. Okay, tak to je super. A dohromady to je kolik let teď všechny tvoje zkušenosti? No asi rok to je, rok. Není to dlouho právě, chviličku, no. Ale mně to přijde, jak kdyby to bylo třeba 5 let. jak je to intenzivní, mnohem intenzivnější. Já jsem do té doby byla ve vanilkových vztazích pořád. A mi přijde, že jeden rok v BDSM je jako 5 let ve vanilce asi. Možná i víc let. Okay. Jak to bylo u tebe, Viktore? To je tvoje první domina? Není. A jo, úplně první, to už bude skoro 20 let. Okay. Já jsem začal v nějakých těch 18, když jsem se jako... Nějak jsem si prostě i našel takovou přítelkyni jako první. Samozřejmě člověk byl neskušený, takže to vydrželo na chvilku. A dneska, když si zpětně koukal, se říkám, já byl strašný, nevhodný, jako úplně dobrý partner. Ale zkušenost se člověk učí, no. I těma špatnýma. Spíš hlavně těma špatnýma. No a postupně jsem si vystřídal subinky, dominy jako partnerky. Pak jsem si jednou dominou dokonce žil asi 8 let. No. A když jsme si rozešli, tak jsem potom poznal Amelie na plese a nejdřív jsem přišel na masáž, to jsme si prakticky celou masáž jenom povídali.
No, pak jsem si řekl, že to vyzkouším i na lekci a od té doby docházím. Krásně. Takže ty jsi switch taky, že jsi měl jako submi. Ok, a která ti vyhovuje víc role? Spíš ta submisivní. Mm-hmm. Jo, že, jak to říct, ta submisivnější je taková zábavnější pro mě. Ok. No máš 20 let zkušenosti s dominama, tak by mě zajímalo, co znamená, že je někdo dobrá domina pro tebe. Jak bych to... Asi takhle, když to nepřehání a je si vědomá toho, že je člověk. Protože každý ho někdy bolí zub, někdy si zlomí nohu, je nemocný a potřebuje se o něj ten partner postaral. A ono, když pak nosíte člověka na zádech, aby mohl se zlomenou nohou si na záchod nedojdete. No, tak to už moc domina nebude. Nebo si nemůže prostě na to hrát. Když si hraje, je to směšný. Mně to přijde směšný. Takže nějaká pravda tam nějaká. Tak. A já to mám i obráceně. Když jsem měl subinku, tak taky mě bolela hlava, bolel mě zub, měl jsem migrény. Potřeboval jsem, aby se o mě někdo postaral, že jako partnerská. To si prostě... Musí tam být ta lidskost. Krásný. Mám na vás ještě tak 150 tisíc otázek, ale máme ještě, aby ten rozhovor, aby ten celý díl neměl 3 hodiny, tak máme ještě naplánovanou druhou část, kde budu ráda, když Amélie ukáže nějaké techniky, nějaké triky, co se vůbec může dít na takové ty sessions. Tak jo, tak jdeme na to? Jdeme na to. Okay.